chviličku počkáme ještě, než se připojí pár lidí. A Páťa. Tak Páťa se hlásí, je připojený, jdem na to. No a co teda s ním? Patrik Kincel mi tam napadá, že kam až jsem zašel, na jaký dno vlastně já jsem zašel. A pro ty, co tam nebyli a pro ty, co to neměli možnost sledovat, v podstatě se tam nestalo téměř nic a já tomu úplně nerozumím. Jo takhle, tak to já se zase odpojím, ne? To, že Carlos Vémola nebo kdokoliv jiný vleze do klece po zápase někomu a dělá tam takový ten svůj trash talk, na to jsme si už asi všichni zvykli. No tak třeba já jsem si na to nezvykl a nemyslím si, že je OK, aby jsme se po něm opičili, nebo se nám teď prohlásit za šampiona ve všech dámských váhovkách. Tady bych se do toho ještě vložil, protože jedna věc z Pínova živáků se mi moc líbila a s kterou já naprosto souhlasím. Já jsem stará škola a já když řeknu, že to je červený, tak to tak je. A když to tak není, tak sorry, ale v tom případě lžeš a jsi pro mě sráč. Tak, to byla taková vsuvka, můžem pokračovat. Co se teda stalo? Stalo se to, že Patrik po TKO v prvním kole přišel do místa vlastně, kde já jsem komentoval se svým kolegou komentátorským a naznačoval mi a v podstatě i říkal, že stejně dopadnu já. Takhle stejně dopadneš ty. Máme tady první lež. Já jsem neřekl ani slovo k Pínovi. Ani slovo jsem neřekl. Jediný, co bylo, přišel jsem naproti němu, ukázal jsem mu palec nahoru, což on na svých sociálních sítích teď používá jako důkaz. A to bylo na znamení toho, že jsem ready. Že jsem se nezranil, že jsem do tůčka ready. A jediný co, tak jsem před ním zastínoval. To on i komentuje v přenosu O2 TV, kdy říká Páťa dělá opičky. To bylo celý. Takže na to samozřejmě musela přijít nějaká reakce. A ta reakce byla v podobě toho, že jsem v rámci toho hypu a dneska velmi oblíbenýho trash talku šel do klece. A v té kleci jsem slušně počkal na to, než než se Páťa vymluví, než řekne, než si užije takový ten, to svoji euforii toho vítězství a než si prostě řeknou s komentátorama, moderátorama všechno ohledně toho zápasu. A následně na to jsem si vzal mikrofon s dovolením jednoho z moderátorů a... Tohle bylo opět maličko trošku jinak. Pino přišel až potom, co já jsem mluvil s moderátorem a co jsem mu poslal vzkaz. Nebyl nějak urážlivý, nějak jsem ho nezesměšňoval, neschazoval. Řekl jsem, ať se připraví a nasadil jsem si laťku hodně vysoko. Co mu odkazuješ? Pino, nepojď sem přípravu, vidíme se v O2 aréně v prosinci. Já budu připravený, budu tvůj nejtěžší soupeř v kariéře. A v podstatě jsem Patrikovi řekl to samé, co mi vlastně vzkázal přes sociální sítě po mém zápase v Plzni. Gratuluju, ale na mě tohle nestačí. Kdyby řekl jenom tohleto, tak s tím mám sebe menší problém. Může říct, sundám tě v prvním, ve druhém, ve třetím, na tuto váhu nemáš. To je absolutně v pořádku, neřekl bych půl slova. Víceméně to zaznělo i v tom přenosu O2 TV. Patří to k tomhle sportu, jsem s tím OK. Ale jak to bylo doopravdy? Já bych ti rád, Patriku, řekl, že ne každý soupeř byl takhle skvělej. Nechci nějak zpochybňovat Alexe, klobouk dolů. Ale když se všichni kouknete na jeho šerdok a zjistíte si, s kým zápasili ty jeho soupeři, tak pak možná poznáte, že to nebyl zas takovej frajer. Ale to jste asi všichni viděli. To je to, co mě naštvalo. Že můj budoucí soupeř, zároveň zástupce a člen XFN týmu, přijde do klece a veřejně schazuje mýho soupeře. Kdyby to udělal Viktor Pešta, Lucka Pudilová, Jirka Procházka, neřeknu ani slovo, strčím hlavu do zadku a odejdu. Ale on schazuje soupeře, který je dvakrát zkušenější než toho, co měl on v Plzni. A ve finále se ještě naveze do mýho týmu, takže s tím opravdu OK nejsem. To, že z toho Patrik teďka dělá šílenou show a že to tam neunes, že odešel jak
holka, když to řeknu slušně. To mě mrzí, protože já jsem čekal něco pro diváky. Něco pro diváky? Ty jsi tam přišel veřejně schodit. To je celý. Nemyslím tím, že bychom se tam pošťuchovali, vůbec ne. Ale když řeknu, dokonce jsem řekl na adresu Alexe Dolotěnka, jeho soupeře, neřekl jsem nic špatného, nebo respektive říkal jsem se vší úctou k Alexovi, že to není soupeř hoden jakoby pro Patrika. Jo? Já bych ti rád, Patriku, řekl, že ne každý soupeř byl takhle skvělej. Nechci nějak zpochybňovat Alexe, klobouk dolů. Ale když se všichni kouknete na jeho šerdok a zjistíte si, s kým zápasili ty jeho soupeři, tak pak možná poznáte, že to nebyl zas takovej frajer. Ale to jste asi všichni viděli. Tak já nevím, mně se to Pínovo vysvětlení zdá maličko jiný, než se doopravdy stalo. Co vám? Každopádně souhlasím s tím, co pak říkal ještě v živáku, že jsem se mohl zachovat jinak, ale v daný moment, když vám někdo zkazí vítězství, to nešlo. A zase nijak jsem ho neurážel, nenadával, nezesměšňoval ho, nenavážel jsem se do jeho soupeřů. Kdyby pouze řekl to, co teď říká v živáku, jak najednou tam zařadil zpátečku, tak by se nic podobného nestalo. I v tom živáku mohl říct, OK, přepísk jsem to a nemuseli jsme to řešit. Takže teď kdo se tady chová jako dítě nebo jako holka, jak mě Píno teď nazývá. Ty seš dobrý kluk, ale jak jsi řekl minule na tom Instagramu, můžeš mi to říct tady. Počkej, prosím si. Počkám, nebo... A mi ukážeš, jak seš kvalitní soupeř. Nechovej se jako dítě. Tak, takhle se věci se běhly po tom zápase. Rozhodl jsem se to dát do souvislostí a přidat k tomu ještě ten Pínův živák, to jeho vyjádření. Udělejte si vlastní názor, kde co nesedí a dejte pak klidně do komentářů vědět. Každopádně ještě k pár nepravdivým věcím z toho živáku se vyjádřím. Tak tohle byl zatím první díl a uvidíme se příště. A touhle peckou se s váma loučím. Já jsem stará škola a já když řeknu, že to je červený, tak to tak je. A když to tak není, tak sorry, ale v tom případě lžeš a jsi pro mě sráč.